protože je to super internetový projekt, který je neustále plný inspirace. Tak minimálně mi pomohl se najíst, protože jsme díky němu začali objednávat order, ale samozřejmě tam nacházíme spoustu každodenní inspirace pro naši práci. V každém rozhovoru si najdu něco zajímavého, co se snažím aplikovat do svojí firmy, do nějakých procesů a podobně. Mladý podnikatel sleduju zhruba 2 roky, s tím, že poslouchám hlavně podcasty. Mladý podnikatel pro mě znamená spoustu biznisové inspirace, neskreslené inspirace od reálných lidí, z kterých se vždycky něco vezmu.